Dobré ráno i ode mě. Já se představím, moje jméno je Lucie Smolka a jak už tady bylo řečeno, tak jsem vlastně posledním v řadě předsedu otevřených měst. Takže máte to tady dneska komplet skoro. Tohle je můj kolega Jiří Marek, který je s námi ve výboru a ještě tamhle máme v publiku Lenku Kováčovou, která je s námi taky ve výboru, takže tímto ji tady taky vítám. Kdybyste měli nějaké potom dotazy, tak určitě i Lenka bude vám je ráda zodpovídat. Tak, tady ta naše dnešní přednáška je o tom, co se vlastně děje v otevřených městech v letošním roce, co máme nového, co se nám podařilo, na čem pracujeme. Já to možná ještě trošku uvedu. My jsme vlastně v roce 2020, tak jsme přešli do otevřených měst jakožto nové vedení a trošku jsme tomu dali nový směr. Nějak jsme specifikovali produkty, které budeme dělat, co budeme poskytovat těm městům. Trošku jsme změnili tu filozofii, která tam byla nastavená. Takže od té doby tady na tom pracujeme a snažíme se pro ty města dodávat co, řekněme, nejkvalitnější produkty a poskytovat jim to, co opravdu potřebují, to, co oni od nás by ideálně chtěli, aby jsme pro ně dělali. Tak, možná se mi to bezva. Takže, už jste tady slyšeli, že jedna z věcí, na které jsme se vrhli, tak je budování Národního OSPO centra. OSPO ještě jednou je Open Source Program Office. A my v otevřených městech jsme se snažili vlastně nějakým způsobem tu naši činnost přetavit do nějaké i třeba mezinárodnější spolupráce. Dívali jsme se na to vlastně, co se aktuálně děje v dalších státech, co je vlastně možné, co jsou trendy v zemích, které jsou na tom třeba jako o trošku líp. A přišli jsme na to, že se zakládají tady ta OSPO centra. My jsme se dívali na to vlastně, co to je, jak to funguje, co by to dělat mělo. A přišli jsme na to, že už trošku jsme na té cestě toho OSPO centra. Že ta otevřená města vlastně fungují tak, že open sourceové produkty, které buď to už existují, nebo někdo by chtěl je používat, tak my jako sdružujeme, předáváme dál, nějakým způsobem se o ně staráme. Snažíme se informovat o tom open source, co to je, trošku jako vzdělávat, snažíme se dělat nějaké akce, děláme i různé akce, které se netýkají vyloženě třeba té technické stránky, ale snažíme se informovat i o těch právních aspektech nebo obecně o všem možném jako dalším, co zrovna se toho týká, co je jako potřeba zmiňovat, o čem je potřeba informovat. A řekli jsme si, že by bylo super tohleto posunout skutečně na ten další level a navázat spolupráci jednak s univerzitní sférou, s veřejnou správou i s biznesem a tohleto všechno inkorporovat do toho Národního Open Source Program Office Centra, teda OSPO ve zkratce. Takže včera jsme měli tady tu zahajovací konferenci, kde jsme se potkali se spoustou zajímavých lidí, které jsou v různých fázích budování toho OSPO centra. A začali jsme si vyměňovat nějaké informace, snažíme se navázat spolupráce a už teďkon víme, že ve spoustě měst jsou různé zajímavé nástroje, různý zajímavý software, kterými bychom mohli přinést tady sem a pomoct městům i třeba dalším subjektům s tím, aby mohli používat open source, aby to bylo pro ně easy, aby to bylo pro ně snadné a nebylo to něco, co je jako podivné nebo prostě něco, co se nedělá nebo co nikdo nikdy neviděl, nerozumí tomu. Protože přestože my tady, co tady sedíme, tak pravděpodobně open source je pro nás něco normálního, ale my pracujeme s městy. V České republice máme obcí přes 6 tisíc, což je jako obrovské číslo. A ve spoustě z těch obcí buď to vůbec neslyšeli open source, anebo si myslí, že je to nějaká podivná pirátská věc, nebo že je to nějaký jiný dodavatel softwaru a nevědí, jako proč by to měli řešit, nebo k čemu jim to pomůže. Takže my se snažíme tohleto změnit, snažíme se říkat těm obcím, proč je to pro ně fajn, co z toho jako můžou získat.
A snažíme se zároveň říkat i, co to vlastně znamená, že to není jenom o tom, že open source je teda open, může si ho každý zprovoznit, nainstalovat, ale že jsou k tomu třeba nějaké další náklady, někdo o tom se musí starat, je tam nějaká implementace, péče o infrastrukturu, když je tam potřeba něco dodělat, tak samozřejmě všechno to stojí nějaké peníze, takže není to jenom o tom, že někde leží nějaký volně dostupný kód. No a spoustu těch obcí třeba dojde na to, že jako by to bylo fajn. A takže tohle my se snažíme teďkon všechno jako zprovoznit tady v tom OSPO centru. A budou na to navazovat spousta dalších akcí na tady tu naši včerejší konferenci. Takže určitě vás potom zveme, kdybyste se chtěli třeba toho zúčastnit, nebo kdybyste se chtěli potom mrknout na to memorandum, podepsat ho, bude to dostupné určitě. Jo, a budeme mít záznam z té včerejší konference, takže můžete se i mrknout na to, co se tam probíralo. Mám skutečně spousta zajímavých hostů z celé Evropy, takže věřím, že... I z Ameriky, přesně tak, ještě o tom budeme mluvit v té další části. Takže padlo tam opravdu spousta zajímavých věcí, které můžeme tady u nás využít. Tak, to si myslím, že OSPO by stačilo. Ano. Tak, co tady máme dále? Jo, podařilo se nám vybudovat nový web otevřených měst, což je taková jako sice interní záležitost, ale nás to hodně posouvá jako spolek, protože v minulosti náš web byl funkční, v pohodě, nicméně vypadal trošku, že jsme ho udělali v 90. a už potom se tam nic nestalo, takže... No, takže můžete mrknout na náš web taky. Snažili jsme se to udělat přehledně, aby i to bylo právě friendly pro obce, které třeba se jdou mrknout na to, co otevřená města dělají a neví o tom zatím jako moc informací. Budeme rádi za feedback. Jo, budeme rádi za feedback. Určitě jsou tam mouchy, budeme rádi za feedback. Tak. Já jsem tady už zmiňovala, že pořádáme spoustu vzdělávacích akcí. V letošním roce jsme se dali dokupy s CzechInvestem a zorganizovali jsme několik webinářů pro obce, které se týkaly otevřených dat, týkaly se vlastně produktů, které města mohou používat. Co jsme tam ještě měli? Ta kyberbezpečnost. Jasně, kyberbezpečnost. A mělo to jako velice dobrou odezvu. Většina těch webinářů se dá taky najít online. A no, ano. A na tom dělala Lenka. Ano, na tom dělala naše kolegyně Lenka, takže děkujeme. Tak, dobře. Co se nám podařilo dál, tak navázat spolupráci s ministerstvem vnitra právě na portálu otevřeného kódu. My jako otevřená města, tak naše hlavní část teďkon práce, co na tom děláme, takže se staráme o infrastrukturu toho portálu. A v budoucnosti teďkon plánujeme rozšířit tu činnost, vlastně budeme spolupracovat i s Touchrem, pokud se to všechno podaří. A na základě třeba těch informací, co jsme získali včera, tak bychom rádi spolupracovali se Švédskem, kteří v rámci budování podobného portálu, podobného katalogu otevřeného softwaru, tak mají velice dobrou zkušenost s tím, jak vlastně se k tomu postavit. Protože to, co existuje nyní, tak je, jednak je to teda v testovacím provozu, pokud byste se chtěli mrknout. Nějaký kód tam najdete, nicméně je to ještě ve fázi, kdy to není všechno úplně v takovém stavu, jak bychom chtěli. Není tam pořešeno všechno jako stránky toho, co by jako mělo být. A není tam třeba tolik toho kódu, co bychom chtěli a co víme, že by tam mohlo být. Tak a aby jsme tohle učinili přístupnějším, protože to, že jako dáme kód na GitHub, tak je sice super, ale nikdo se v tom moc neorientuje a neví, k čemu by mu to bylo dobré, tak určitě jako naším dalším cílem bude udělat i nějaký katalog toho, co tam můžete najít, s nějakými jednoduchými relativně popisky, anotacemi toho, co ten software může přinést a jak s tím nakládat.
Součástí toho je určitě i ta kyberbezpečnostní metodika, která vznikla teda zejména v rámci činnosti NoKibu. A postupem času si myslím, že tohle to bude jako superová věc. Není to úplně standardem zatím v Evropě, že by něco takového existovalo, takže třeba v tomhle tom si myslím, že jsme docela už dál než v mnohých dalších zemích. Tak, s ministerstvem vnitra obecně krom toho portálu otevřeného kódu, tak navazujeme spolupráci i taky právě v té vzdělávací stránce. Různě spolupořádáme taky různé akce, účastníme se třeba konferencí ministerstva vnitra, které mají v rámci digitalizace, a zároveň tam probíhá nějaká domluva, že když ministerstvo vnitra třeba objíždí obce a informuje o tom, co vlastně dělá pro obce v rámci digitalizace, tak informují o tom, co mohou třeba poskytnout i otevřená města. Tak, co se nám určitě povedlo v loňském roce, je... tak je vstup Prahy do otevřených měst. Otevřená města obecně fungují tak, že jsme spolek a máme členy. Těmi členy mohou být obce a zároveň už teďkon kraje, dříve to byly jenom obce, ale rozšířili jsme to i na kraje. A v rámci toho členství ty obce platí nějaký členský příspěvek a my vlastně z těch členských příspěvků potom všechny naše aktivity financujeme. Takže je to nějaký vývoj softwaru, jsou to ty vzdělávací akce, je to obecně provoz spolku a snažíme se nějakým způsobem co nejefektivněji ty prostředky využít, aby to šlo vlastně všechno do obcí, aby ty obce dostávaly z těch příspěvků vlastně několikanásobně velkou hodnotu, což si myslím, že se nám daří teď celkem jako velmi dobře. No a posledním právě z těch členů, z těch přírůstků, co máme, tak je vstup Prahy, což je pro nás obrovský úspěch, hlavní město v našem spolku. A znamená to, že vlastně produkty otevřených měst mají v tuhle chvíli dopad na nějakých 2 miliony 300 tisíc obyvatel v České republice, což si myslím, že není vůbec špatný. Tak, společně a digitálně. Společně a digitálně je platforma, do které jsme se zapojili s otevřenými městy. Je tam spousta neziskových organizací, myslím si, že 10 nás je, které se zasazují o to, aby nějakým způsobem jsme pomohli vlastně státu s digitalizací. Jsou to všechno neziskovky, které se snaží nějakým způsobem tu svoji činnost propojit s těmi dalšími organizacemi, aby v rámci té synergie z nás vypadlo víc a mělo to větší dopad. Takže jsme v různých fázích jednání i s různými ministerstvy a plánujeme spoustu věcí, taky existuje platforma, stránka platformy, kde můžete mrknout. Vede to Česko Digitál. Jo. Mám nápovědu tady. Tak, rozšíření členů okraje, to už jsem vlastně zmiňovala. Takže mimo obce mohou být teď členem i kraje. Vlastně v tuhle chvíli členem je Středočeský kraj, který se velice aktivně zapojil do fungování spolku. Už vlastně má nasazené některé naše produkty a je velice jako přístupný tomu, že budeme spolu budovat spoustu dalších věcí. Tak, jdeme dál. Chceš to převzít? No, jenom tady tuhle část zvrátím. Tak, já jenom jako info, tady je prakticky, co se událo v tom OSPu, jak jsme o tom mluvili. De facto je to opravdu už přes rok trvající proces, kdy jsme si toho nějak všimli a vyvrcholili to vlastně na první fáze včerejší konferencí. Co je důležité, tak my už máme předjednáno tady s Jihomoravským inovačním centrem a s vídeňským, dejme tomu JICem taky, to se jmenuje Vienna Business Agency, že bychom podali Interreg projekt, vlastně takový ty mezinárodní spolupráce Rakousko versus Česká republika, takže Jihomoravský kraj vlastně a vídeňský region, tak bychom prodali vlastně projekt na tu první fázi nebo fázi nula právě toho OSPA, který by mohlo už začínat právě příští rok. Takže dostali jsme jednak zajímavé speakery do Brna,
to téma jsme nějakým způsobem v rámci českého předsednictví jsme se dostali do toho jako do těch akcí jakoby vyloženě oficiálních toho předsednictví a víme taky, kde najít nějaké jako základní peníze, jak bychom to mohli jako nastartovat. Takže věřím, že to může mít jako úspěch a budeme tady, kdybychom řekli, že naše tady vedení od roku 2022 byly otevřená města 2.0, tak to ospovnímáme nějakým způsobem jako to 3.0, jako další zase posun v té viditelnosti a možnostem pomáhat jak obcím, tak i právě obecně veřejné správy. Takže za to jsme moc rádi a bude ta deklarace, o tom vám dáme vědět a myslím si, že už jsme o tom řekli asi všechno a moc děkujeme všem partnerům, co se s námi na tom podíleli. Tak, předávám zpátky. Děkuji za vstup. Tak, co tady máme dále? My v současné době máme také tři hlavní produkty, které poskytujeme obcím, respektive takhle tři hlavní softwarové produkty, protože to není naše jediná činnost. A možná i zmíním, že vlastně naše budoucnost částečně i po tom, co jsme měli různé jako diskuze s těmi členskými obcemi, tak není vyloženě v tom, že bychom my byli ten subjekt, který dodává software, ale je to spíš, řekněme, i v té konzultační činnosti, v těch otázkách, které se tím pojí, ať už prostě se jedná o tu právní stránku nebo i o nějaké vzdělávání. Ale v tuhle chvíli jsme rádi, že máme tyhle ty produkty a není to něco, že bychom jako s tím končili. Jenom se chceme soustředit i na další části tady té naší činnosti. Tím naším možná nejznámějším produktem je CityVisor, což je produkt, který vlastně poskytuje vizualizace rozpočtů, poskytuje pohled na hospodaření těch obcí. Funguje to tak, že obec vlastně veškerá své účetní data nahraje do našeho systému a my to nějakým způsobem zpracováváme, zobrazujeme přehledně v grafech, v souvislostech. Co se nám teď podařilo, tak je, CityVisor má nový vizuál, má novou landing page, což se nám podařilo ve spolupráci s Česko Digital. Takže za to jsme taky moc rádi. Velká věc, co je novinkou v CityVisoru, tak je možnost zobrazení příspěvkových organizací. To znamená příspěvkové organizace obcí, což mohou být nějaké školy, můžou to být nějaké nemocnice, knihovny a podobně, tak i tady ty příspěvkové organizace potom mohou mít svůj rozpočet zobrazený v CityVisoru. Když se podíváte třeba na stránky CityVisoru, tak právě Středočeský kraj, o kterém jsem zmiňovala, že je naším velice aktivním členem teďkon, tak už zobrazil nějaké stovky svých příspěvkových organizací, takže skutečně je tam spousta toho, na co se podívat. A dává nám to zase možnosti, jak vývoj toho produktu posunout, protože skutečně je tam teďkon už téměř neomezená možnost zobrazovat rozpočty všelijakých možných subjektů a organizací. Stejně tak hospodaření kraje, protože mezi hospodařením obce a hospodařením kraje jsou určité rozdíly, takže jsme tam museli udělat nějaké změny a všechno tohle to už umíme. Tak, ten CityVisor je, říkám, asi naším nejznámějším produktem. V letošním roce se nám podařilo to dostat i zase na mezinárodní úroveň v rámci, teďko nevím, jestli Evropské komise nebo... Jo. Tak s námi dělali takový jako výzkumný článek, řekněme až, a publikovali to na stránkách teda Evropské komise v rámci nějaké té vývojové vědecké fáze. Join up. Takže i to má už taky jako docela dopad, takže jsme moc rádi, že jsme se dostali tady do této fáze. Tak, naším dalším produktem, který teď používá stále více obcí, protože je tam vidět hrozně dobře jako ten dopad toho, co to může přinést, když digitalizujeme nějaký proces ve veřejné správě, je to dotační software. Ten dotační software slouží k tomu, že digitalizuje celý proces podávání dotací, podávání nějakých žádostí o příspěvky na téměř cokoliv. A
A je to vlastně jednodušší ve všech těch fázích, že i ten žadatel, i ty osoby, které to zpracovávají na té obci, na tom úřadě, tak už to mají všechno elektronicky, což znamená, že nejenom teda nemusí všechno dělat papírově, nemusí každý chodit na úřad s tou žádostí, což je taková jako základní část, kterou jako v tom všichni asi vnímáme, ale zároveň to pomáhá i tomu zpracování, protože je možné usnadnit spoustu těch kroků. Tak, noví uživatelé, máme tam spoustu nových obcí, které se tady do toho zapojily. A tady ten dotační software je vlastně i náš produkt, který my poskytujeme, nebo všechno poskytujeme i teda mimo naše členské obce, ale ten dotační software je asi takový nejzajímavější v tuhle chvíli pro obce a poskytujeme ho i mimo teda ty členské. To znamená, my jsme i zavedli, že některé naše produkty poskytujeme jako službu, to znamená obcím, které třeba nechtějí být v tuhle chvíli členy nebo chtějí si používat jenom jeden z našich produktů, tak máme pro ně tady ten model, kdy poskytujeme teda software jako službu. Co tady chystáme, tak je teda na napojení na NIA. Ještě to není v provozu, ale určitě bychom se tam chtěli dostat. Jsou tam i nějaké překážky, co se týče toho, že my nejsme poskytovatel jako orgán veřejné správy, ale věříme, že se nám to podaří a bude to pro ty uživatele i ty zpracovatele zase o krok jednodušší. Export dat jako open data. Umíme, je to super. Tak a naším dalším produktem je kyberbezpečnostní sken. Je to taky produkt, který vlastně jsme začali v loňském roce a v letošním roce jsme tam přivedli spoustu nových členů, nových obcí. Máme vlastně tým expertů, kteří jsou buď to nějakými pentestry někde, nebo jsou to prostě experti na kyberbezpečnost, kteří nám s tím pomáhají. A je to služba, která funguje tak, že členské obce se nám zapojí tady do toho skenu a my potom provádíme kontinuální skenování zranitelností. Nejsou to penetrační testy, není to hloubková záležitost, ale je to něco, že my skenujeme IP adresy a v případě, že třeba vyjde nějaká nová zranitelnost, tak ti naši testři, experti na to skočí, oskenují všechny ty adresy, které máme v tom systému a informují ty obce, pokud by se tam ta zranitelnost našla. Je to služba, která se vlastně snaží odchytit takové ty jako největší díry v tom systému, ale není to něco, že bychom řekli, že teď jsme vás oskenovali, jste úplně super free od všech jako kyberbezpečnostních hrozeb, ale z naší zkušenosti a i ze zkušenosti těch našich expertů, tak velká většina těch věcí, co se najde, jsou právě tady ty jako obrovské díry, kdy prostě někdo, nevím, nahrál někam své heslo a tak. A to Švédsko. Jo, a Švédsko, super, děkuju. V rámci tady těch jednání na OSPO meetingách, tak jsme se bavili vlastně se Švédskem, zástupci tam místního orgánu, který se stará taky o open source a digitalizaci. A něco jako naše DIA bude. A oni právě by měli zájem, aby jsme s nimi navázali spolupráci tady v rámci toho kyberbezpečnostního skenu. Takže otevřená města ve Švédsku, to už je 4-0, jako si myslím. Dobře. Tak. Takže děkujeme za pozornost. Ano, to je z naší party. Takže díky moc, kdybyste měli nějaké dotazy na nás, tak jsme tady schopni přijímat dotazy, možná i odpovídat. A děkujeme za pozornost. Nějaké dotazy? Tak samozřejmě, jakoby, když se nás na to zeptají, tak bychom jim
Jo, musím zopakovat otázku. Jestli budeme doporučovat, jaký třeba open source, v jakých verzích obce mají používat. Když se nás na to někdo zeptá, tak samozřejmě díky jako expertize dokážeme nějak poradit, ano, ale když si to vezmete z pohledu jako digitalizace samospráv, tak oni řeší často jako tu digitalizaci a když ještě je to ten open source, tak pro ně je to ještě vyšší dívčí, jo, by se dalo říct. Jo. Takže ano, třeba teď řešíme jako projekt, že to je v přípravě, že by byly pro malé obce prostě weby a bylo by to na tom nejnovějším Drupalu, když to tak řeknu, takže to znamená, že jim budeme říkat samozřejmě, pokud máte třeba osmičku, tak by bylo, už to používáte, bylo by fajn třeba zmigrovat na to naše řešení. Takže ano, umíme, ale těch dotazů tohoto typu de facto jako moc zatím nedostáváme. Řekla bych nula zatím. Ano, nula, no. Dejme tomu. Kromě psár, tam to znají. Psáry u Prahy. Malá obec u Prahy. Díky tomu. V pohodě. Ještě nějaký dotaz? Ano? To je další věc, kterou, jestli jsou nějací další přispěvatelé na bázi jako tedy open source vývoje do našich projektů. Ano, ale je to jako v jednotkách a rozhodně bychom tuhle věc chtěli více rozšířit a právě to OSPO je ten vehikl jako té viditelnosti, aby se na tom mohlo pracovat. A samozřejmě, když to bude ten CodeGov, tak aby se tam nastavil i nějaký jako proces, který to prostě dokáže aspoň garantovat nějakou jako použitelnost právě pro ty obce, protože oni se na to dívají velmi, bych řekl, konzervativně, protože ale na druhou stranu zase oni mají ze zákona, že musí něco naplňovat, takže oni potřebují, aby to fungovalo. Jo. Takže tam vlastně. Pokud se nám to podaří rozjet takovou komunitu jako ještě více, tak to bude velký, jako velký úspěch. No, takže myslíme na to, reálně jsou to jednotky, ale věříme, že se to časem zlepší. Děkuji. No. Já bych ještě možná doplnila, že kdyby náhodou se chtěl někdo zapojit do aktivit otevřených měst, tak budeme moc rádi, protože jako, bylo by to super. Jo, jestli donutíme lidi sypat to na CodeGov, když by to mohli sypat na GitHub. Dobrá otázka, je to vyřešené dobře, protože ono to je na GitHubu. Máme jako provozovaný GitHub v rámci portálu otevřeného kódu, takže všechno to je na GitHubu. A takže není potřeba to dávat někam jinam. Tam je důležitá věc, že když stát označí, že toto je jeho národní věc, tak my potřebujeme primárně z obcí, tedy jako z veřejné správy, vytáhnout ty softwary, které už mají, ideálně na jedno místo. A tím, že to ten stát řekne, toto je to naše místo, tak de facto to je ten vehikl, jak je tam dostat. Protože my tam samozřejmě pak, když to tam budou dávat lidi jako další vývojáři a tak dále, ale my v té první fázi potřebujeme třeba z pohledu otevřených měst, protože to nebude jenom pro otevřená města, když to tak řeknu, tak potřebujeme jako dostat to na jedno místo. Jo? Říct, ano, tady to nasypte, protože oni de facto neví, jako můžou to mít někde, ale když budou mít jako státem označené místo, tak to je vždycky lepší pro veřejnou správu. Děkuji. Možná tam ještě doplním, že cílem toho portálu otevřeného kódu je i, nechci říct garance, ale prostě označení toho, že skutečně tady ten software je teda pro veřejnou správu, prošel třeba nějakým oponentním řízením a podobně nějakou jako kontrolou nebo něco takového, což jsou ale teda další fáze, jo? Tam ještě v tuhle chvíli nejsme, ale určitě bychom chtěli, aby to bylo jakože, jo, tohle to je prostě super software, který použijete v rámci portálu otevřeného kódu. Tam je totiž, jakoby, třeba co nám se na tom líbí, jako ta úspora z toho rozsahu, ano, máme přes 6 000 obcí, když tam bude něco malého, použitelného, co se třeba nenapojuje na další systémy, bude to tam, tak si de facto každá ta obec může to buď stáhnout, nebo my můžeme pomoct vlastně v rámci otevřených měst, že to budeme provozovat a jim to nabízet jako tu službu. No. Děkujem. Ještě něco? Ano? Dobře, otázka, vztah otevřený měst, dodavatel, obce.
Tak, de facto my pro všechny členy de facto to provozujeme my, takže de facto tím, že jsou členy, tak my jsme jejich jakože dodavatel, ale nejsme dodavatel, my se snažíme jako představovat, že jsme vlastně ten spolek, který, a oni jsou součástí toho, oni jsou vlastně naši členové, členská základna z těch obcí. To je jako jedna věc. Z dodavateli třeba na, v Praze, když máme ten dotační software, tak jsou nějaké další části celého toho procesu, tak tam jsme třeba s dalšími dodavateli komunikovali prostě, jak by se to mohlo napojit na ty další systémy. Jo. Takže a samozřejmě ano, je to všechno open source, takže obec třeba v Tišnově si říkali, budeme si to provozovat sami, mají na to kapacitu, to je jako jedna věc, takže de facto nám nic nemusí platit, de facto ani nemusí být členem, ale samozřejmě je fajn, když budou a můžou to použít. A ještě jsem chtěl říct jednu věc tady k tomu. Jo, samozřejmě, když by někdo jim, oni by si zaplatili nějakého jiného dodavatele a ten by jim vlastně to nainstaloval a provozoval, tak to je taky možný. Jo, prostě nemusí s námi mít de facto žádný vztah, ale samozřejmě pro nás je zase důležité, aby se to mohlo rozvíjet, aby ty obce byly členy, protože to nám generuje vlastně ten příjem jako takový. A proto jsme taky zavedli to, co říkala Lucie, že můžeme být my dodavatelem, což je třeba u toho dotačního softwaru pro Ústí nad Labem, která má společnost Metropolnet, jako městskou společnost, a ona si u nás objednává právě to DSV2, protože nechcou být zatím členem, nebo nemůžou, ale to se jim líbí a vlastně přešli. Jestli znáte takový ten ČSC2 filler, tak jakoby to je vlastně příklad toho, kdy Ústí nad Labem řeklo, OK, tohle jsme už používali, ale chtěli bychom používat celý systém, takže přešli na to, na ten náš. Děkuju. Lenka? Jo, tak jenom zopakuju otázku a předám ti slovo. Tak jestli aktivně zjišťujeme, jaké projekty open source jsou ve veřejné správě a snažíme se jakoby dostat do toho portálu CodeGov? V tuhle chvíli ne. V tuhle chvíli to funguje tak, že je možné tam něco nahrát, ale zatím jsme se nedostali do té fáze, kdyby jsme jako aktivně oslovovali a pojďte tam nahrávat, co už máte. Ale určitě to v budoucnu chceme udělat, protože to je právě i ta zkušenost toho Švédska, co jsme třeba řešili, že spousta těch orgánů něco má a používá to a přijde jim to super. Nikdo o tom neví a to jenom jako ta informace, že to mají, je jako hrozně moc pro ty ostatní orgány, že už jako zjistí, že někde se něco takového používá, tak to hrozně pomáhá, což je jako superová věc, že jsme byli schopni se s tím Švédskem takhle spojit, protože to jsou takové drobnosti, ale na který člověk jako třeba by ani nedošel, jo? Že my bychom třeba udělali bychom nějaký katalog, udělali bychom prostě nějaké jako krátké informace, ale to, že prostě to ty samotné orgány popíšou prostě v jedním odstavci, co to jako je, k čemu to slouží, tak je jako obrovský benefit. Jo. Asi ne. Dobrý. Super. Lucie řekla všechno. Ještě nějaký dotaz? Ještě jeden? Super. Jo, to jsme neříkali. Jaký je rozpočet otevřených měst? 1 200 000. 1 200 000? Takže de facto jsme malá organizace, ale tím, že teď stoupila třeba Praha, tak Praha platí korunu za obyvatele, což je 1,3 milionu jakoby navíc. Budeme mít 1 800 000 od příštího roku. Tak. Takže na to, jako jak ten budget je jako malej, tak si myslím, že už jako i za tu dobu, co se vlastně dělo a kolik jako i dobrovolníků a dalších prostě lidí od roku 2016 tam se vlastně do toho všeho zapojilo, tak si myslíme, že je to jako úspěch. Ano, ano, je, jako to je ano, ale... Ano, přesně tak, rozpočet menší než mzda jednoho programátora. Nicméně, právě ten Interreg projekt by nám měl, pokud to vyjde, tak by měl na další 3 roky jako přinést asi přes 5 milionů korun, jo, takže jako rozděleno do těch 3 let. Takže to je další krok, kam bychom se my chtěli posunout, takže ne, aby jsme byli závislí jenom na členských příspěvcích, pak si něco vyděláme tím, že to nabízíme i mimo členům, což se nám podařilo přinést asi 400 tisíc, jo, jako třeba spolupráci s tím Ústím nad Labem a tak dále. A potom chceme udělat ty projekty, protože si myslíme, že už teď jsme schopni se do takových projektů jako zapojit a právě ta konference, co byla včera, tak jsme o sobě jako dali vědět, ano, jsme silný partner právě pro z České republiky na to. Takže děkuji za dotaz. Tak, poslední dotaz. Ten software a produkty, to všechno se dělá na opravdu nízké bázi, bez toho, že by se těm lidem platilo.
jestli se dělají všechny softwary na dobrovolnické bázi. Ne, nedělají, my máme vlastně jako programátory, ale není to tak, že bychom měli jako full time člověka, třeba na nás, pro nás pracuje 0,5 FTE, třeba. Ano, ale... Jsou to neziskové ceny, ano. A to je jako jedna věc, a druhá věc je, že přece jen už máme nějakých jako x let jako historie, takže ono se to jako nazbíralo prostě dohromady, jo. My jsme to teď prostě, tam bylo jako různých asi 100 nápadů, co dělat, a my jsme prakticky, když jsme přišli 2020, řekli, ne, teď máme tyhle tři produkty, musí to mít nějakou kvalitu a musíme se dostat do těch obcí, abychom to mohli dále prostě zlepšovat. Tak jo. Tak děkuju moc za dotaz a já už bych to asi ukončil teď, ať máme chvilku pauzu. V 11 hodin teda tady, další přednáška bude v angličtině a bude to na téma OSPO a bude to přednášet primárně Jacob Green z OSPO++, přijel z Baltimoru a byl právě včera na té naší konferenci a je to vlastně expert na ty OSPA a budeme tady ještě s Dorkou Volavkou z Red Hatu a já budu taky zase tady přítomen. Takže díky moc. Děkujeme.